obnova tohoto sousoší, tak ta vlastně odstartovala obnovu celé budovy Národního muzea z toho důvodu, že vlastně tato socha byla ve staticky velmi špatném stavu, protože ty ruce, které drží tu korunu a které nesou váhu toho kovu, tak ty vlastně byly ulámaný a hrozilo, že spadnou celý dolů. A postupně se zjistil stav toho sousoší, který byl vážný natolik, že se transferovalo nejdřív na jeden ze dvorů Národního muzea. Tam se začalo se stavovatelskýma pracema a po očištění se zjistil vlastně stav toho kamene, který je takový, že rozhodlo se, že se udělá kopie. Takže jsme začali pracovat na kopii. Vlastní sekání té sochy začalo ještě před rekonstrukcí budovy a to je velmi dobře, protože ten čas na tu sochu je, takže se to dá udělat prostě velmi kvalitně, není to uspěchaný. A kdyby někdo přišel s tím, že tu sochu chce udělat tu kopii teď hned, až při té vlastní rekonstrukci, tak se to prostě nestihne. Ta socha má obrovský křídla těch génů, má korunu a ty se vyráběly celý znova. Takže na tom ještě dělali pasíři a pak ještě budou dělat pozlacovači. Těch řemesel je na tom spoustu a je to velmi složitá věc. No. Kopie bude umístěna na původním místě. Ten vlastní originál teďka po zrestaurování, kdy se znovu jakoby sestaví, tak bude vystavený v budově Národního muzea. A to sice v koridoru, kterým bude se přicházet do staré budovy.